Asi to slyšíte často, ale to fakt velmi pouzvuzující zpívat spolu s vámi. Je to byl velmi krásný, jsem opravdu vděčný. Byl jsem schlánený, jsem si myslel, že budeme zpívat jenom jednu písičku, tak jste vzli dolů, tak jsem moc rád, že jsme zpívali další. A jsme ho tak můžu hned si sednout a můžeme pokračovat a víc zpívat. Ale dneska máme nějaký úkol, nějakou práci. Jsme znovu v listu Římanům ve čtvrté kapitole a musíme si vzpomenout, co zde Pavel dělá. Vysvětluje Židům, že existuje jediná cesta ke spáse. Říká svým lidem, že není jedna cesta pro pohany a další cesta pro židy. Není zákon pro židy a milost pro pohany. Pavel dokáže na základě písma, že základem židovské víry byla vždy milost skrze víru dokazuje židům nejen to, jak jsou ztracení, ale taky tak, jak daleko se vzdálili od pravdy, že si mysleli, že můžou získat spasený skrze poslušnost zákonu. Jak jsme viděli první verše, co tedy řekneme, čeho dosáhl Abraham, náš praotec podle těla. Jestliže byl Abraham ospravedlněn ze skutku, má se čím chlubit, ale ne před Bohem. Neboť, co práví písmo, uvěřil Abraham Bohu a bylo mu to počteno za spravedlnost. To jsou verše, které jsme studovali včera, jsou základem Pavlové argumentace. A dnes ráno pokračujeme dál a vidíme, jak Pavel ještě buduje svůj argument nebo své argumentaci. Verš čtyři pokračuje tomu, kdo pracuje, se vzdá, nedává z milostí, nejbrž z povinnosti. Pavel uvádí jednoduchý praktický příklad z každodenního života. Dostaneš to, na čem pracuješ. Pokud pracuješ, dostaneš odměnu. Můj mír tady není. Právě teď píše diplomovou práci asi pije kávu a odezdává své, své úkoly. Pracuje na stovce titulů najednou. A až konečně skončí, bude mít 50. titul. A zásadní otázka je, jak tyto tituly můj mir získal. Milosti? jen poprosil. Nemám čas, nemám sílu, nemám dost kávy, dej mi prosím titul. A hned mu dali, to ne. Tak to nefunguje. Tituly nezískáte z milostí skrze víru. Výplatu nedostanete z milostí skrze víru. Pokud někoho zabijete, soudce vás neospravedlní milostí skrze víru. Ale chvála Bohu, můžete být spásený a ospravedlnění na věčnost Bohem z milostí skrze víru. Nic nemůžeme. Nemáme moc, nemáme sílu, nemáme schopnost zasloužit si spasení. Proto, pátý verš, kdo však pro svou spravedlnost nepracuje, ale spolehá na toho, který uspravedlňuje bezbožného, tomu se jeho víra pokládá za spravedlnost. Tato osoba se nesnáží zasloužit si spásu. Ví, že to není možné a proto spolehá na toho. Slovo spolehá je stejné slovo, co jsme viděli včera ve třetím verši. Teď je přeložen jako spolehát, ale v řečtině je pistejuo, uvěřit. Abraham důvěřoval Bohu, spolehal na Boha. Spolehal na toho, kdo ospravedlnuje bezbožného to je něco. O je bezbožného. Řecký termin souvisí se slovesem, který znamená úctívat a ctít. Výraz zde přeloužený jako bezbožný, který neznamená bez Boha, ale spíše bez vlastností, které Boha ctí. Znamená to člověka, který aktivně praktikuje opak toho, co vyžaduje bázeň Boží. Nejboji se Boha. Nežije pro Boha. Nerespektuje Boha. Dělá opak. Žije proti Bohu. A co se stalo? Poznali, tím skutečně jsou? Viděli svůj hřík, cítili svůj hřík a vinu. A řekl, teď musím dělat hodně věcí, abych byl spasen, aby pán mě spasil. Ne. Spolehal na Boha. Jsou, jsou lidi, kteří dodnes si myslí. Právě teď si myslí že pokud dělají dost dobrých věcí, budou spaseny. Ale zároveň jsou zoufali. V 2019 jsme měli konferenci u nás nakladně. A sestra u nás připravila letáky a byla v obchodě, kde dělají ty, ten tisk pro nás. A paní, která jí pomohla, viděla ty, ty letáky a, a, zeptala se, co, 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 to je, jako jaká konference. A sestra řekla, no je to jako křesťanská konference, jako náš sbor má nějakou malou konferenci a budeme spolu probírat Boží slovo. A za měsíc přišla ta žena s svým manželem. Vyrostlí v katolickém sboru, vyrostlí jako katolici, Celý svoje životy chodili do kostela a celý svoje životy hledali Boha. Hledali. Přišli statečně a poprvé to, to, to řekli oni, poprvé slyšeli evangelium a rozuměli mu a uvěřili. Celý život pracovali. Celý život chodili do kostela. Sloužili, sloužili lidem. Dělali hodně dobrých skutků a zároveň pochopili, že neznali Boha. Nepochopili, jak můžeme Boha poznat. Jako co musíme dělat dál? Sloužíme tam, sloužíme tady. Děláme různé symboly a rituály a jsme ztracení. Ale když slyšeli, že Ježíš Kristus udělal všecko pro něj, pro ně, spolehali na Boha. Důvěřovali Bohu a jeho víra se pokládala za spravedlnost. Opět je tu slovo pokládat. Ve verši 3 je přeložen jako počtenou. Jsou stejné slovo v řečtině. Logicomaj určovat matematický, matematickým postupem, spíš počítat, vykalkulovat. Jeho víra se pokládá za spravedlnost. Bůh nejenže sm, smázává naše dluhy, ale připisuje vírou na náš účet, kristovou zprvodnost. Přemýšlejte o finančních exekutorech tady v Čechách. Ten systém je hrozný a přijdou k vám domů, vezmou si vše, co vlastníte, aby splátili dluh. A často to většinou nestačí. Nevím, u vás, ale u nás je to velký problém. Je to akutní problém. Jedna rodina u nás měla obrovský dluh. Přišli exekutoři, strašně je to hrozný tlak. Nemohli ho splatit. Ale tak jejich dluh splátili jiní bratři a sestry ve sboru. Jejich dluh byl tedy nulový. Exekutoři odešli. Žádný dluh už neměli. Ale ve skutečnosti to nestačí. Protože teď nemáš dluh, ale zároveň nemáš peníze. To, to nestačí jenom nejmít dluh. Ještě potřebuješ peníze. A to je přesně, co dělá Evangelium. Ne, že Bůh vymázal naši, naš dluh, naše hříchy, ale dal nám Ježíšovou spravedlnost. Připcal nám spravedlnost svého vlastního syna. Abychom byli spravedliví. Ne jenom bez hříchu. Ne jenom nevinní ale spravedlivý. Ale musíme si zde něco ujasnit. Pavel neříká, že víra nahrazuje spravedlnost. Když říkáme, jsme spasení vírou, nemyslíme tím, že víra sama o sobě je tím, co nás zachranuje. Jinými slovy, víra není měna, kterou přinášíte Bohu. Víra jsou prázdné ruce, které natahujete k Bohu. Víra je prostředkem, ježíšovou dílou, je nám připsanou na účet. Jinými slovy, víra není dílo. Víra je důvěra a závislost na díle, kterou pro nás Kristus vykonal. Pavel říká, Abraham byl posprvelněn vírou. Bůh udělal pro něho veškerou práci. Abraham musel jen spolehat na Boha, duvěřovat Bohu. Ale možná Abraham byl jako výjimkou. Nebyl. Šest až osm. Tak i David. Vypravuje o blahoslavenství člověka, jemuž Bůh připisuje spravedlnost bez skutků. Blahoslavný, tady jsou slova Davida: Blahoslavný jsou ti, jejichž nepravosti byly odpuštěny a jejichž hříchy byly přikryty. Blahoslavný je muž, jemuž pán vůbec nepřipočte. Hřích. Proč Pavel mluví o Davidovi? A proč cituje Žám 32? Protože David byl zachráněn stejným způsobem, jak byl zachráněn Abraham. Vírou. Už víme, kdo. David byl známý, mocný, silný, krásný svanátý muž a byl velký hříšník. Hrozný hříšník. Si zaloužil, zavráždil a břemeno toho hříku ho zasáhlo fyzicky. David fyzicky chátral, protože jeho hřík a vina byla jako rakovina, která rozezřírala jeho duši. Žádný lékař nedokázal jeho příznaky zmírnit, žádné léky nedokázaly odstranit jeho nemoc. Ničela ho vina. Jakou práci udělal David? Na jakou horu vystoupil? Které dítě obětoval? Pršpěch říká: Pak jsem ty svůj hřích. Já jsem obrovskou vinu. Ničí mi můj hřích. Pak jsem ty svůj hřích oznámil. Svou vinu jsem neukryl. Řekl jsem, význam na sebe svá přestoupení hospodinu. A ty jsi sněl vidu mého hříchu. Znovu to čteme a asi říkáme, č, to není tak úžasný. Ale co, kdyby Babiš řekl soucí, že je vinen ze zneužitých fondů, co by se stalo? Kdyby já řekl Vládě, že jsem deset let neplatil daně, co by udělali? Platím daně. Jo? nebojte se. Platím. Ale kdybych nezaplatil? Já jsem přel Vládě. Já jsem řekl: Hele, deset let jsem nezaplatil. Prosím o odpuštění. Dali by mi. Kdybyste svému zaměstnavateli řekli, že jste zneproměřili miliardu korun, co by udělali? Ale David vyznal Bohu pravdu. Vynesl svůj hřích na veřejnost. Přiznal Bohu své zlo. A hospodín sněl vinu jeho hříchu. Tento žám, žám 32, byl Augustinovým oblíbeným žalmem. Až do své smrti stále hřešil. Až do té doby, než zemřel, Augustín potřeboval boží milost. I jako slavný a mocný kazatel, i jako teologický velikán, Augustín nejvíce potřeboval, aby mu někdo stále znovu a znovu připomínal, že ho nic nemůže oddělit od boží lásky. Augustín potřeboval pravdu evangelia tak zoufalé, že když ležel na, na lůžku a umíral, požádal své přátele, aby přišli a, a napsali mu na zeď Žám 32 a to udělali. Augustin ležel v posteli a stále dokola si četl, jak může mít i takový hříšník, jak byl on sám, velkou důvěru v boží milost. Tam, tam ležel a umíral a díval se zpátky na svůj život. A ty výčitky přišly špatně. Augustín, ty jsi byl hrozný hříšník. Ty jsi byl tak nečistý, tak sobecký, hnusný člověk. To není možné, že člověk jako ty můžeš být ospravedlněn. Ale před Bohem je možné protože Ježíš Kristus zaplatil za jeho hříchy. A Augustín znovu a znovu a znovu se na kříž, kdy Ježíš Kristus uhasil boží hněv proti Augustinovi i proti nám. Augustín, já, vy, ty potřebujeme znovu a znovu slyšet, co Bůh sám zvládl pro nás. Bratři a sestry, já jsem přesvědčen, že náš problém není, že nerozumíme tomu, co studujeme. Možná pro vás není tady nic nového. Ale jako, jako Augustín, ten český úkol je aplikovat Evangelium do svého života. Zde je tedy několik stručných způsobů, jak můžeme možná líp aplikovat osprvenění s vírou do svých životů. Nejsou vzdechberoucí, ale například, Hlásejte si každý den Evangelium. Káž sobě každý den Evangelium. Znovu, včera, když jsme byli na cestě zpátky do na daný, my jsme o tom trochu krátce mluvili. Evangelium je jednoduchý chápat, ale když jsme chycený v říku, když, když máme tu týhu, nebo když jsme čerstvě zřešili, Problém často je, že celý den nosíme břemeno, nebo možná týden, nebo možná i víc, nosíme břemeno svého říchu. A, a občas to funguje takhle. Chodíme s tím břemenem a chodíme a chodíme. A časem, časem vina tohoto říku je lehčí a lehčí a lehčí. Ale my jsme nevyřešili ten problém. Jsme si jenom na to zvykli. Čas nezmění hřích. Pocit viny nezmění hřích. Špatná paměť nezmění tyhu hříchu. Víra to vyřeší znovu a znovu se musíme vrátit k evangeliu. A znovu a znovu se na dívat, se, se dívat na, na Kristu v kříž, kde Ježíš udělal všecko, abychom mohli odpočívat. Abychom mohli hned po říku jít k pánu a prosit o milost a hned ji dostaneme. Vzpomeňte si, co jsme řekli včera. Musíme evangelizovat. Ne jenom říšníky, ale i sebe. Proto musíme se nějak naučit hlásat evangelium sami sobě každý den. Další způsob, jak aplikovat tu doktrínu. Naučte se v rozhovorech mluvit o evangeliu. Naučte se v rozhovorech, v konversacích mluvit o evangeliu. A znovu, možná, možná si říkáš, tak tch, to je jednoduchý, ale z mých zkušeností to není. Opravdu, opravdu doslovně intenzivně mluvit spolu o evangeliu je disciplina. Musíme na tom pracovat. To není, to není něco, co možná děláme jako úplně obvyklý. Možná u vás, jo, nevím. Ale, ale opravdu sedět s manželkou. A ne, ne, mluvit o službě, což je pro nás pokušený. Jak to jde ve zboru. Jak to jde s tím bratrem, jak, jak, to padlo komor, rozhovor s tou sestrou. Ale, ale mluvit spolu o pánu, o milosti. A, a, a položit takové otázky. Co, co dělá Boží milost ve tvém životě? Jak Boží milost tě mění? Jak Evangelium osobně mění tvůj život? A potom musíme opravdu přemýšlet, co dělá evangelium v mém životě. Jako jsem soustředěný na to, co dělá Boží milost. Proto, protože já, jako řízný, jak jsem často soustředěný na můj nedostatek. Jak promarním svůj čas, jak jsem líný, jak jsem přísný nebo arogantní, nebo tvrdý nebo netrpělivý, jako celý den, celý den vidím a cítím svoje hříchy, ale nevidím celý den na Evangelium. A já potřebuju, aby, aby Amy se zeptala, co dělá milost ve tvém životě. Ne, ne co dělá jako zákon. Ne, kolik prácí máš dneska, kolik úkolů kolik služby máš, ale co dělá Boží milost ve tvém srdci. Což nás vede k třetí způsob. Třetím způsobu, jak aplikovat evangelium. Je to spojený s, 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 tím druhým. Setkávejte se, abyste společně hovořili o evangeliu. Setkávejte se, abyste společně hovořili o Evangelium. Je to skoro jako ten druhý. Ale doslova si naplánujte setkání s bratrem nebo sestrou a předem se dohodněte, že budete mluvit o evangeliu v reálném životě. Ne helej pojďme na kavičku. Jak se máš, to je v pořádku, to je dobrý, to je nutné. Ale znovu, ale co dělá evangelium ve tvém životě? Já jsem strašně věčný za boží, boží církev. A Vidím tento princip u nás nakladně, postupně. Bůh mění ten, ten malý zbor. Jak jsem vám řekl jako včera, ty týlí u nás, oni nevyrostly. jako v rodinách, kteří byli u věříci. Oni jsou první věříci a mají maj spoustu problémů. Mají maj, maj zničené životí kvůli hříchu. Nebylo by správný, abych, abych vám vysvětlil, jaké problémy mají, ale mají obrovské problémy. Ale vidíme na vlastní oči, jak postupně mění jak evangelium proměňuje jejich srdce. Já jsem velmi vděčný za to, co pán. Dělá i tady, mezi vámi. To, co vidíme, nás si zvykli. Si vyrostou v křesánské rodině. Mus, nemusel si růst v rodině nevěřící. A kdybys viděl, jak hrozný to je, tak viděl bys, že to, co pán dělá tady, je to zázrak. Pane Bože, děkujeme ti znovu za evangelium. Je to těžká práce se soustředí jenom na tu čtvrtou kapitolu. Je to trochu břemeno, ale zároveň, pane, je to úlevo. Děkujeme ti za tvou milost. Děkujeme ti, že můžeme spolehat na tebe a odpočívat v Kristu. A znovu tě prosíme, pane, pomoct nám, abychom rostli ve své schopnosti aplikovat Evangelium do našich, do svých životů. A abychom měli tu schopnost pomáhat ostatním, pomáhat jim, aby se dívali znovu a znovu a znovu na Kristu v kříž. Amen.